Přece nejsem žabiku. Ale nějaký strašnický pochcánek. Bude buzerovat žižkovský grandy. Jste z toho kola, ty sráči. Joj, joj, ta byla rudá. Rudoch. Pojď, vole. Dělej, šifís. Děkovačky. Je, yes, draku, pojď si. Dračí říše. Kripla jeden vylízanej, vole. Nečuměj do těch zrcátek, prostě ne, ty vole, kčiju, pošlu to tam, na ty zmrde, vole, poser se. Nestrkej. Dobrý? Jo, bába, bába. Ale je to ta samá firma, ale je to na úplně jiný pozici, na úplně jiný oddělení. Koukejte, jak mi paní Žižkováková mé auto. A nemá hezký zadek. Skeletona maska a kapitán láska. Žižkov je to místo, kde se chlastá. Žižkovský bary, souhry a ulice. Ráno bolí palice, šňupe se modrá skalice.